Ještě před začátkem videa mi zanech odběr, běžme se ke 100 tisícům, takže víš, co máš dělat. Čau. Takže Moon dneska dával Instastories, že bude 18.00 na Omegle, což mě napadlo, že bych tam jako přišel na návštěvu, ale ve svém kabátu, takže jdeme na to, jako OK. Okay, let's go. Takže OBS, který máme pěkně připravené, máme tady pěkně Moona, takže jdeme to zkusit, jako jdeme si poseknout její reakce, asi na zjedním sluchátka, bohužel to musím točit přes telefon, protože to OBSko jako no, nejde spustit víckrát, jakoby přes tu stejnou scénu, nebo spíš a po mně to nešlo, takže jdeme to zkusit, schválně, dáme video, dáme tady, povolíme tady ty blbosti a schválně jdeme se podívat, jestli nám to někdo sežere. Geniální. Furt. To se si komune. Ticho. Vidíš ho tam, ale to je fejkový, tak to tam je obraz. To je geniální, tohle mě baví. Tohle mě baví. Tohle, tíma, tíma, žiju. Boha, já tohle to miluju. Čau. Já si teďka potkám reálného Moona, tak jsme pytli. Ahoj, čau. Slabu, počal, volně. Čau. Já to miluju. Hej!